Již během studia debutoval ve filmu rolí kopečkáře ve snímku Karla Kachyni Král Šumavy 1959. A téhož roku si zahrál i ve filmu Romeo, Julie a tma. Účinkoval ve filmech jako Markéta Lazarová, Křik, Bylo nás 10, Alibi na vodě či Lidé z Maringotek. Stvárnil řidiče Čahouna ve filmech Na pytlácké stezce 1978 a Za trnkovým keřem 1980 a hrál i v trilogii Bouřlivé víno, Zralé víno a Mladé víno. Ve filmech Svatby pana Voka, Pan Vok odchází, Fešák Hubert či Šéfe, Vrať se, hrál i v pohádkách jako Láďo, Ty jsi princezna, Loupežnická pohádka či Koloběžka první. Jako vůdce párty Mažňák se objevil v seriálu Záhada hlavolamu 1969 a jako družstevní účetní v Chalupářích 1975. Jeho další seriálové účinkování zahrnuje Nemocnici na kraji města, Syny a dcery Jakuba Skláře, Křečka v noční košili, Ulici, Hrobník Barták, či Hraběnky. Naposledy účinkoval před kamerou v roce 2011 v povídkovém televizním seriálu Čapkovi kapsy.